Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Dnešním tématem budou thrillery a mým prvním tipem je autorka B.A. Paris a její kniha Za zavřenými dveřmi. Tato kniha vypráví příběh manželského páru Jacka a Grace, kteří se zdají být oba dva velice dokonalými a sympatickými, ale v té domácnosti, jak už název vypovídá, to asi tak dokonalé nebude. V čem tkví pointa? To už si přečtěte sami, protože to bych vám příliš prozradila a to bych teda nerada, protože bych vás ochudila o čtenářský zážitek. Myslím, že vám mohu tuto autorku doporučit, pokud jste příznivci třeba Roberta Brinzy, který také píše skvělé thrillery, takže toho vám také doporučuji. Tato autorka má všechny knihy velice oblíbené, například její druhá kniha V pasti lží a navíc jsou v městské knihovně docela dobře dostupné, takže si je můžete půjčit třeba hned. Já bych doporučil tady tuto sérii. Lars útočí, říkají mi Lars, Lars láme kosti od spisovatele Daniela Grise. Není nouze o rány, které padnou přímo do obličeje padouchů, není nouze o dívky v nesnázích, ani o velké rváče. Je to napínavý, akční, všechno to krásně plyne a hlavní hrdina je fakt jako velký drsňák, který má rád dobrou skotskou a tvrdou muziku. A ta knížka je stejně tvrdá, jako když poslouchá Metalliku. Ráda bych vám doporučila knihu Finch od Jeffa Vandermeera. Já čtu hodně detektivky a čím víc to čtete, tak tím víc je těžký přijít s něčím novým a nečekaným. Proto se mi hrozně líbil tenhle ten Finch, protože autor fantasy zasadil klasickou detektivku drsné školy do svého nového světa, světa, kde vylezli z moře šeďáci, houbovití parchanti, který ovládli svět. Hlavní hrdinou je detektiv Finch, který se prostě jenom snaží přežít další den, vyšetřit svoji vraždu, ale nemá to snadný, protože všechno se rozpadá, obraz prostě schází a zmaru, do toho se připlete k nějakým odbojářům, je tam dokonce i špionážní trochu žánr. Fascinovala mě ta naprostá hypnotizující atmosféra, temná a úžasná, kdy tam prostě všude jsou ty houby, lišejníky a spory a do toho prostě detektivka. Doporučuji všem, kteří už mají hodně načteno a prostě chtějí najít něco nového. I když má knížka 400 stran, tak po dočtení je vám líto, že měla jenom tolik. Čau! Já jsem si pro vás připravil nový komiks od nakladatelství Zanir. By the way, nakladatelství Zanir opravdu je hodně nahoru, vybírají strašně skvělé věci a tohle rozhodně není výjimkou. Autorem tohoto komiksu je Matthew Salvia, nevím, jestli to dobře, a výtvarnou stránku, o tu se postaral ilustrátor Jet, nevím, jak se to čte. Co o tohle z toho můžete čekat? Všichni jsme už určitě slyšeli o Zámku a klíči a o jeho hororové atmosféře a vlastně tom super jako příběhu, který v tom je, tak tohle do jistý míry, minimálně mě to svou atmosférou Zámek a klíč hodně připomínalo, ale v tomhle případě si myslím, že se jedná o dost temnější záležitost, rozhodně je to tady horor, který brnká na naše vzpomínky, dětský vzpomínky, kdy se člověk bál kouknout po postel nebo mrknout do vrzející skříně. Za mě absolutně skvělý počin, vyšel loni, mám takový pocit, v prosinci, anebo tyhle to zhlednu, nejsem si úplně jistý. Každopádně tohle je must have do vaší komiksové knihovny. A na závěr jeden tip ode mě. Mým oblíbeným autorem už od mých 14 let byl Jeffrey Deaver a jeho Sběratel kostí. Máme ho tady dokonce ve dvou vydáních, v tomhletom starším a potom v tomto novějším vyšla i celá dlouhá řada. To vyšetřování se odehrává na Manhattanu v polovině 90. let, takže staré mobily, všechno tlačítkové a stará auta, stará technika. Ale každopádně příběh je stále aktuální. Máme tady detektiva, který je kvadruplegik, takže má u sebe policistku, která mu pomáhá s vyšetřováním a on se jenom tak válí na nemocniční posteli, ale pracuje hlavou. A má tady vraha, který po sobě nechává odkazy vždycky od jedné mrtvoly, dá vodítko k té další. Takže o tom je tedy Sběratel kostí. Tenhle příběh můžete znát i z filmového zpracování s Denzelem Washingtonem a Angelinou Jolie. Jasně, je to trošku retro, ale tím, že ta série je takhle dlouhá, má spoustu dílů, tak když vás chytne, tak máte toho spoustu na čtení do budoucna.
A to je pro tuto chvíli všechno. Děkujeme, že jste tu s námi. Určitě nezapomeňte dát like, odběr a těšíme se u příštího videa zase. Na shledanou.